Ahoj, stránka Vobhead nám už vydolovala, jak budou vypadat nové schopnosti a pasivky žoldáků v expanzi slov Hytrit. Pokud vás zajímá takový nakouknutí za dvířka, tak se pohodlně usaďte a pojďme na to. Upozorňuju, že tam ještě není úplně všechno a samozřejmě se to může velice změnit. Nebudu to tudíž číst úplně do všech detailů, ale vždycky vás pokusím se upozornit na ty jednotlivé mechaniky. Bez dalšího kecání pojďme na to. Vidíte, že tady na začátku jsou nějaké základní informace. Důležité je říct, že teda žoldáci nebudou moc používat equipment, tak jak to bylo v předchozích dílech, takže jim nebudete moc dávat předměty, nicméně budou mít dva pasivní skill tree, dá se říct, ve kterých budete volit nějaké body, ať už teda do aktivních schopností nebo do pasivních, ale budete moc mít vybraný vždycky jenom ten jeden, což potom určuje, jaký vybavení i používá ten žoldák. Takže teoreticky něco jako equipment tam je, ale nemůžete vy si vybírat, co mu dáte, jenom vlastně podle toho, co vylepšujete, tak on si tu zbraň mění ten žoldák. A uh, za mě docela takový ještě jako hodně vosekaný, ale uvidíme, pojďme se nechat překvapit. Mercenary skilly nám tady píšou, že potom můžeme mít až čtyři aktivní v tom jednom vybraném pasivním skill tree, ale ono to v podstatě znamená, že máte jakoby dva aktivní a k tomu nějaký pasivky, ale to si ještě ukážeme. A jsou tady teda čtyři žoldáci, Reher, potom Variana, Atkin a Subo. Každý je samozřejmě určený pro určitý typ toho playstylu. Například ten Reher je samozřejmě tank, takže ho chcete ideálně prostě třeba párovat, když máte nedostatek té defenzivy. Já si myslím, že bude velice oblíbený, protože sám o sobě dává spoustu pasivních defenzivních schopností, jako zvětšený armory o 15% nebo rezisty zase a tak dále. Takže to bude podle mě taková hodně jako dobrá volba na začátek pro ty lidi, co třeba nechcou úplně minmaxovat nebo ještě nebudou v té fázi toho minmaxování. Pojďme se na to podívat. Reher je důležitý říct, že je taky Blacksmith, takže když budete v rámci toho jejich doupěte, tak každý ten žoldák má nějakou schopnost, může vám něco prodávat, může dělat nějakou službu a zároveň jsou tam potom i třeba ty vylepšování, anebo ještě řada nějakých dalších věcí. Už teďka víme, natáčeli jsme o tom předchozí videa, že tam bude třeba mechanika, že si právě u každého toho žoldáka budete moct nakupovat konkrétní typy předmětů a budete si ho moc i různým způsobem vylepšovat, aby vám právě ty konkrétní prodával, takže to bude i dobrý jako na nějaký target farming prostě, dejme tomu, když budete chtít hledat nějaký unikátní kalhoty nebo něco, tak si budete schopni ty žoldáky jakoby přizpůsobit. A vy expici budete moc všechny, takže v tomhle tom není problém, každý bude mít svoje questy, každý bude mít nějaký aktivity v tom světě, za který budete dostávat pale market, což je speciální měna a za tu se právě potom u těch žoldáků nakupuje v rámci obchodu s těma žoldákama. Pojďme se na to ale mrknout na ty skilly, které nezdržuju. Uh, u toho vlastně rehera, tak máme tuhle ten shield charge, kdy on vlastně naskočí dopředu, uh, agresivně bouchne fyzický poškození, tauntne nepřítele, takže všichni běží k němu. Vidíte, že zároveň tohle to vám předurčuje, jako máte zbraň tenhle ten skill, takže v tu chvíli, kdy si ho vlastně vylevlíte, tak on bude používat tower shield, což je samozřejmě velký štít, uh, ten největší a k tomu bude mlátit štítem nepřátelé za 80% fyzického poškození a dávat vám ještě fortify za 5% maximálních HP. Jsou tady k tomu nějaký pasivky, jako je právě třeba ten Armor, jak jsem vám říkal, anebo Vanguard, kdy to zpomaluje nepřátele o 40%. Co se týká potom nějakých aktivních ikonických skillů, tak si tady můžete vybrat jeden, ještě jakoby další, a buď to si můžete vybrat v tom pasivním skill tree Provoke, který zase tauntuje nepřátele, takže běžej na 5 vteřin k němu a vám to dává až o 20% větší redukci poškození, a nebo si můžete vybrat Crater, což on bouchne třikrát do země, udělá v podstatě kráter fyzického poškození a a to vtahuje nepřátelé do toho kráteru a ten finální kráter potom uděluje ještě nějaký fyzický poškození navíc. Máme tady i nějaký pasivky k těm spellům, takže k tomu provouku si můžete vybrat buď to Mocking Lure, což udělujete o 10% větší poškození do těch nepřátel afektovaných právě tímhle s tím provoukem, a nebo Iron Wolf Sword, že když se aktivuje Valiance pasivka toho vlastně Reheira, tak on odráží ty blízky nepřátele a ty vzdálený přitahuje k němu, takže je to taková jakoby ultimátní pozice, že když jste třeba na blízko, tak ty blízko se k vám nedostanou a ty z dálky nemůžou střílet moc dálky. Zároveň to redukuje tady nějaký Valiant cooldown, bohužel my nevíme, co ten valiance ještě dělá, co to přesně je, nevyhledal jsem to nikde, pokud to víte, hoďte to do komentářů, třeba máte lepší zdroje, možná už to někde zaznělo, ale já jsem opravdu nic nevygooglil. Myslím si, že to je nějaká pasivka, která se získává v průběhu třeba, jak toho, jak toho týpka využíváte, třeba za zablokovaný útoky nebo za počet killů, takhle by potom měla fungovat ta Fury třeba u té berzerkyně, takže necháme se překvapit, nebudu tady dezinformovat. Co se týká toho crateru, tak tady máme pasivky Iron Wolf Skull, že když je zase aktivovaný ten Valiance, tak vaše další dva koroskily na 10 vteřin udělou o 25% multiplikativní poškození a nebo tady Sundering Shield, že ten finální kráter tohohle z toho tak zase způsobuje, že nepřátelé jsou vlastně Vulnerable. Tohle to samo o sobě uh, už má nějaký volby, jak vidíte. Můžete si tady vždycky volit uh, nějakou pasivku a tady potom dokonce mezi jedním a druhým skillem. A to celý tvoří ten jeden Tree, to znamená jakoby celou tu jednu větev, kterou si můžete vybrat. My tady potom uh, v uvidíme, jak to vypadá. Vidíte, že vždycky takhle vypadají ty, ty, pasivní skill tree a oni jsou rozděleni tady od tohohle toho vršku, kde podle mě právě bude to info od třeba tom Valiance a tady si potom můžete vybrat, kam ty, budete, kam ty body budete investovat. Samozřejmě je pro vás ideální jít jenom jedním směrem a já si dokonce myslím, že to tím druhým ani nejde, ale nechci zase dezinformovat, možná to půjde, možná to půjde kombinovat, ale pochybuju, protože si myslím, že tady to vám vždycky nějak určí tu vaší aktivní zbraň. Takže potom by to bylo blbý, kdybyste vlastně měli dvě zbraně, nevím, jestli to třeba bude nějak přezbrojovat, je to možný, ale tohle to si myslím, že je vlastně to, jak to bude fungovat. Vidíte, že tady teda takhle rozdělíte jeden bod, druhý bod, třetí bod, čtvrtý bod. Ty body potom pochází z toho, jak si samozřejmě levlíte ten vztah v rámci raportu, který máte hnedka tady v překlikávání, což potom, když děláte pro něj ty jednotlivé úkoly a děláte ve světě různý eventy s tím žoldákem, tak vám rostou takový speciální XP, dejme tomu, a je tam 10 úrovní raportu a první čtyři vám právě dají tyhle čtyři body, které si můžete rozdělit v rámci, v rámci tohohle z toho jeho skill tree. Uh, takže vždycky kulatý pasivky, čtveratý aktivky, to je nám úplně jasný. Uh, co je tady pro nás důležitý, tak ten druhý strom na té levé části pravděpodobně, tak je tady ground slam, kdy zase on bouchne do země, udělá o 160% fyzické poškození, zpomalí nepřátelé a ty cíle vlastně v, tom prostředku tak jsou zpomalení až o 60%, mění to ten štít, takže v tomhle tom případě pokud si to vezmete, tak vlastně místo toho tower shieldu bude mít jenom kulatý štít, bude zase místo štítu, aby mlátil, tak bude jenom tak jako mávat před sebou, udělá 85% fyzické poškození a každý třetí to máchnutí, tak vás hýluje za 2% maximálních životů. Takže je takový jakoby ofenzivnější. Potom tady máme, že nám dává místo armoru rezistence, takže proto jsem říkal, velice zajímavá volba toho Reheira. Nebo tady Drawfire, že když použijete poťák, tak zase tauntuje ty nepřátelé každých 20 vteřin jakoby k němu. Potom je tady Bastion, což udělá takovou bublinu, která blokuje až 90% příchozího poškození do něj, místo do vás, a dává vám Unstoppable, takže vás baví i třeba stunu. No a co se týká pasivek, proto tak je tady Inspiration, že nepřátelé, kteří jsou afektovaní Ground Slamem, uh, tak berou o 10% menší poškození a a, a ty kamarádi afektovaní tím Bastionem udělají o 25% multiplikativně větší poškození. A nebo tady Iron Wolves Virtue, že když se zase triggerne ta jeho valiance, tak vás healuje za 25% maximálních životů. Potom je tady ještě Shield kdy on hodí štít stejně jako Kapitán Amerika, to se rozprskne až mezi tři nepřátele, uděluje to nějaký 225 fyzického poškození a tauntujete ty nepřátelé, že jdou k němu na tři vteřiny. Jo? Pokud nevíte, co je taunt, funguje to ve všech MMOčkách, že vždycky ty monstra jdou k tomu týpkovi, který využije tu abilitu taunt a tím může hrát jakoby tank roli. Takže tam trošičku přidávají jakoby tuhle tu mechaniku do hry. Tak přátelé, pojďme na Varénu, tady napíšou, že teda uh, má velkou šanci na bleed dotování, to znamená na krvácení overtime, jo? takže zase bude stakovat to krvácení a tím jakoby útočit. utočit. píšou tady, že nám může přidat attack speed, aplikovat vulnerabilitu, redukovat poškození, aplikovat malé léčení a, a vlastně tahat nepřátele k ní, takže jakoby podobný mechaniky, ale víc jakoby ofenzivní než ten Rahir. Core skill tady máme Cleave, že vlastně zase máchne před sebou sekrama v nějakým jakoby arku a před sebou, takže v nějakém jakoby výřezu, uh, udělí 60% fyzického poškození a 400% toho krvácení na 4 vteřiny. Uh, tohle to způsobí, že bude používat duální sekery a má basic attack double strike, což znamená, že uh, prosekává nepřátelé s těma duálníma sekerama, uděluje 58% fyzického poškození a má 45% šanci také aplikovat právě ten bleeding na 3 vteřiny. Takže docela zajímavá jako postava určitě pro Barbary, jo, tady je to úplně jasný, protože žádná jiná postava víceméně na ten bleeding moc by nechodí. Jo, teoreticky jako dalo by se spekulovat, ale chápete. Potom je tady core pasivka, tady máme hysteriu, máte až o 1,5% vlastně aditivního attack speedu na 5 pokaždý, když variana poškodí nepřátele až do 12%, takže docela zajímavá věc na attack speed. Potom je tady nebo na výběr, že jako by si vyberete mezi tímhle nebo tímhle, tak na výběr, variana zase švihne se, kterou inflikuje vulnerable na nepřátelé na 3 vteřiny. Potom tady ikonický skilly. Bloodthirst, variana vstoupí do nějakého blatterstu, což je něco jako Berserking v podstatě, získá 30% attack speedu, 200% moment speedu a je unstoppable na 7 vteřin, tohle to taky způsobuje, že jí to dává o 10% větší attack speed, uh ne, ne jí, ale nám, sorry, nám jako hráči na tu stejnou dobu trvání. Takže jí to dá právě ten moment speed a speed a to unstoppable a nám to dá těch 10% a tak speed jako taky, takže se nám to i vyplatí. K tomu tady máme pasivky na výběr, buď to intimidated, že Ona, když má ten bloodthirst, tak nepřátelé kolem ní mají o 10% redukovaný poškození. anebo nebo bloodlust, že když variana bloodthirst, uh, jako tak nám více zvyšuje ten attack speed o 15%. To znamená, že vlastně tady, jak máme těch 10% a vybereme si k tomu tu pasivku, tak dohromady můžeme mít až o 25% větší attack speed, když ona má na sobě právě jakoby ten berserking, dejme tomu. Nebo si místo toho můžeme vybrat whirlwind, kdy ona se točí v nějaký linii, uh, pořád udělá samozřejmě 65% fyzického poškození a 30% bleedingu na 5 vteřin. a k tomu ikonický pasivky no escape, což znamená, že to vtahuje nepřátelé k ní každý jede na půl vteřiny a zvětšuje se jí to šířka toho virovindu až o 60%, anebo Taste of Flash, že když my nebo Variana udělíme přímý poškození do nepřítele, který je inflikován jakýmkoliv jejím bleeding efektem, tak se léčíme za 1% našich maximálních životů, což zase může být velice fajn pro postavy, které mají problém s tou defenzivou. Ten druhý skill tree, který tady pro je, tak to je Shockwave, kdy ona bouchne do země s brutální zase nějakou jakoby vlnou, která před ní se přelije, udělá 80% fyzického poškození a srazí nepřátele na zem na 1,5 vteřiny. Potom tady máme, že když si tohle vybereme, tak bude používat oborušní palici a její basic tak je těžký útok, basic jako heavy strike, což znamená, že ona jako mlátí ty týpky palicí, udělá 80% fyzického poškození s 0% zvýšeným critical strike chance. Tohle se pravděpodobně bude odvíjet od jejího levelu, takže čím větší level, tím myslím, že bude mít větší jakoby critical strike chance. K tomu si můžeme vybrat core pasivku, buď to jednu nebo druhou. Tady máme crashing force, že uděluje poškození do nepřátel, má 30% šanci je srazit na zem na 1,5 vteřiny, anebo reprisal, že když se na nás projeví nějaký crowd control, to znamená zpomalení, srazení na zem, zastunování a tak dále, Variana skočí k tomu nepříteli, který to inflikoval, udělí mu 128% fyzického poškození, srazí ho na zem, uh, okolní nepřátelé na 20, 20 28 vteřiny, když jakoby dopadne a tohle se může stát jenom každých 12 vteřin, takže teoreticky, když prostě nás nějaká elitka třeba zastunuje, tak ona na ní nažampuje a všechny ty elitky okolo srazí na zem a Pravděpodobně nám pomůže samozřejmě neumřít. Potom tady máme ještě nějaký ikonický skill na výběr, a buď to tady máme Earth Breaker, což ona zase rozdrtí zem pod sebou se její palicí, vytvoří se nějaká prasklina, která udělá 180 fyzického poškození na 3 vteřiny, zase srazí nepřátele na zem podobu dobu tady toho trvání, takže pravděpodobně třeba to bude nějak pulzovat. No a tady máme na výběr buď to Rampage, že uděláme o 15% multiplikativní zvýšený poškození do nepřátel, které jsou aflikovaný jakýmkoliv crowd controlem té variany, takže nejenom tímhle, ale jakýmkoliv, a nebo Dismembering, že nepřátelé poškození varianám Earthbreakerem, tak jsou jakoby ponecháni odkrytí, což způsobuje, že naše další útoky proti nim během tří vteřin, tak jsou garantovaný overpower. Tohle to je extrémní, to bude strašně dobrý pro některé buildy, který využívají overpower, zejména a samozřejmě barbaři, druidi, nekromanceri, to bude jako extrém. A tohle to se může stát každý na jednom cíli, jenom každých pět vteřin. Takže jako by nemůžeš to mít furt, ale jako pět vteřin není zrovna malý cooldown, takže docela super. Potom tady máme ikonický skill na výběr. tyhle ty ancient harpuny, že nějaký pradávný harpony ona vystřelí tři harpony před sebe, tohle to propíchne nepřátelé o 140% fyzického poškození, potom je zatáhne zpátky k sobě a zastunuje na dvě vteřiny. Takže ti zase může podobně jako třeba Necromancer pomocí corpse tendrils v podstatě ty nepřátelé tahat k sobě. A nebo tady ikonická pasivka Annihilator, že ty její ancient harpony zároveň taky zpomalují nepřátelé o 40% na tři vteřiny a během tohoto času tak máme o zvýšený o 30% lucky chance proti těmhle těm nepřátelům což je taky velice hodně solidní, hej, ty harpony zní hodně dobře, a nebo tenhle ten Iron Grip, kdy ty Ancient Harpony travuj, jakoby cestují jakoby cestujou o 33% dál, takže jsou delší, redukují ten nepřátelský impairment Resistance o 50% na 5 vteřin, což znamená, že ty nepřátelé jsou náchylnější potom k těm crowd control efektům, pokud tu chápu správně. Takže pro ní jakoby zajímavý, ale i dejme tomu pro nás. Tak pojďme se podívat na Altkina. Altkin má samozřejmě variaci mezi stínovým poškozením a ohnivým poškozením. Pojďme se podívat na to stínový, kdy uh, on teda je na tohleto zaměřený a může během toho dávat různý crowd kontroly, jako day, stun, slow, aplikovat vulnerabilitu a nebo také instantně zabít non-elitní nepřátele, který mají 40% afek, uh, afektováno s nějakýma jeho skillama. Takže pravděpodobně bude mít i nějaký třeba dotky nebo něco, uvidíme. Co tady máme core skill? Tak je tady ten Hound. Altkin teda nějakým způsobem vypustí tři takový uh, duše na nepřátele, každá pronásleduje ty svoje oběti a způsobuje 90% šadou poškození po dobu 10 vteřin, takže vidíte, že to je teda skutečně jakoby damage over time, něco jako jet. A pokud ten nepřítel umře během toho, kdy je takhle jakoby vystrašován, tak ty duše z něj vyskočí do dalšího cíle, což je teda hodně zajímavý. Funguje to trošičku podobně jako Burning Skulls třeba v polečku, že a takhle. Potom tam máme Altkin mercenary kill skill teda mu způsobí, že on je teda Fordum, což je teda v té nejspíš formě toho Shadow, takže v té fialový a má jako basic a tak Shadow Strike, kdy on vystřeluje nějaký burst, takže několik takových jakoby temných šipek, dejme tomu, takových malých prostě projektilů na nepřítele, který udělal 30% Shadow poškození. K tomu máme Core pasivky, Terrify, že on zase vlastně jakoby Prokle, nebo ne proklé, jak se to říká Hound, jako vystraší, jo, nevím, jak přesně to přeložit. Uh, tak to jeho vystrašení má 30% šanci Inflikovat Vulnerable na nepřátelích na 4 vteřiny. Anebo tady, že Altkinová shadow poškození, má 5% šanci, že jim dá crowd control Days. Takže nebudou moc, myslím, používat žádný uh, útoky nebo něco podobného. Přesně. Nevím, jak takhle tak funguje, ale myslím, že takhle. Potom tady máme ikonické skily, buď to Field of Language, že ten Altkin z uh, nějakým způsobem znesvětí nějakou areu na 6 zpomalí nepřátelé během v, v té are na 40, o 40% a redukuje jejich poškození o 20%. A k tomu máme ikonické pasivky Paranoia, že... Uh, Tyhle z ty nepřátelé, kteří jsou aflikováni tímhle tou, územím, tak ma, berou o 15% multiplikativně zvýšený poškození od nás, jako od hráče. A útoky proti těm languishing nepřátelům mají 20% šanci, že jim zase dejst na jednu vteřinu. A nebo si můžeme vybrat mezi Condempt, že instantně zabijíme ty nepřátelé, kteří jsou zase aflikováni tím. Tím územím a mají méně než 40% životů, což je docela dost, takže to bude docela fajn na nějaké rychlé speedrunování, rychlé čištění nějakých dungeonů a tak dále. Nefunguje to na elitky, nám tady píšou a počítá se to jako physical damage, což je docela divný, to podle mě nemají jenom jakoby uh, aktualizovaný. Nebo si můžeme vybrat ikonický skill Chain of Souls, kdy my tady máme vlastně, že Altkin a... Uh, může chainovat až 10 nepřátel do sebe, takže z nich nějakým způsobem asi jako vysává nějaký ty duše, což způsobí, že berou 84% toho shadow poškození po dobu 2,5 vteřin a když ten chain jakoby skončí, tak uděluje o 35% nebo 35% shadow poškození a zastonuje ty svoje cíle na 2,5 vteřiny. Potom tady máme pasivky, Kdy máme na ten Amplify Suffering, že poškozování těch Soul chain nepřátel, kteří jsou zase aplikováni, jakoby afektováni tímhle tím kouzlem, uh, tak detonuje te, ty řetězy jakoby dříve a uděluje to o 50% toho Shadow poškození do nich. A nebo tady máme Shared Pain, což nám způsobuje, že ty uh, Chain of Souls cooldown je redukováno o 1,5 vteřiny, pokud ty Chain Targety zemřou, takže docela zajímavý jakoby propojení. No a nebo samozřejmě tady máme na výběr toho ohnivého Altkina, kdy ten jeho korský je Flame Search, což způsobí, že on teda je ohnivej, a zároveň teda on channeluje nějaký pilíř ohně na 4 vteřiny, a což Opakovaně udělá 80% ohnivého poškození. A jeho basic skill je fire shot, takže on zase nějakým způsobem před sebe vyflusává ty ohnivé střely zase, které udělou 40% poškození ohnivého a mají uh, 55% hořlavého poškození ještě o 4 vteřin, takže i zapaluje tím. A můžeme si vybrat mezi korpasivkou Covered in ash, že ty jeho údery. Uh, tak zpomalují nepřátelé o 20% a udělují dalších 60% hodlavého poškození na 3 vteřiny, anebo Raging Violence, že ty uh, kamarádi dostanou o 10% zvýšenou kritickou šanci proti nepřátelům, který jsou ovlivněni tím Flame Surgem. Takže docela zajímavá věc. Co se týká ikonických skillů, tak tady máme Storm of Fire, že Altkin zase jakoby prší nějakou ohnivou bouři, dejme tomu, která padá z nebes a uděluje 300% ohnivého poškození na dopad, nebo jakoby na, když někoho trefí a zůstává na zemi na, na 10 vteřin. Každou vteřinu, co ty, co ta ohnivá bouře spaluje nepřátele, tak e, jim dává 50% damage e, po dobu 2,5 vteřin, takže je to zároveň jakoby zapaluje, dejme tomu, na 2,5 vteřiny, což ještě jakoby takový dodatečný efekt k tomu impactu, který dá těch 300%. Nepřátelé ale zasažený tím Firestormem nebo tou vlnou, která potom nejspíš zůstává na zemi, mají 30% šanci být zastunováni na, jeden, na jednu vteřinu. Můžeme si tady vybrat ikonické pasivky, Eradish, uh, eradication, že nepřátelé zabití během té ohnivé bouře tak explodují za 120% ohnivého poškození. A nebo tady Embers Gift, že si obnovíme 15% primární resursky za vteřinu, když, on, uh, když jsme jakoby v té jeho bouři. Takže pokud jsme v ní, tak si vlastně obnovujeme st, uh, tu naší třeba manu nebo něco podobného. Co se týká ikonického skillu druhého na výběr, tak tady máme Wave of Flame, kdy tady že můžeme vytvořit nějakou vlastně hmotu nějakých, o, nějakých ohňů, které jako cestují před náma, opakovaně aplikují 300 ohnivého poškození, odrážejí nepřátele a ničej malý projektily, což je zajímavý i takový jako docela defenzivní a to zní docela zajímavě. Potom tady máme ikonickou pasivku Burning of Chaos, a že ta jeho vlna ohně tak resetuje svůj cooldown, když vykástíme ultimátní skill, takže ono tohle má 25% cooldown, ale když my jako hráč použijeme naši ultimátku, tak on to může pouštět pořád, což už samo o sobě zní jako zajímavá věc, to by mohl být i nějaký build, pokud budete mít hodně často reset na ultimátku, což můžete mít třeba pomocí run. A potom tady máme Raging Havok, že nepřátelé poškození tím novou vlnou ohně, tak udělujou, nebo berou, sorry, oni berou o 15% multiplikativně zvýšený poškození overtime na 4 vteřiny, takže ohněma, jedama, jo, těma těma věcma, prostě shadow damagem případně a tak dále. Poslední variantou je pro nás Subo, The Drunken Archer, který se samozřejmě zaměřuje, jak vidíte, na damage per second, takže to bude asi takový zase více do toho poškození. nabízí tady tedy poškození z dálky hlavně a také na několik cílů střílí zase několik projektilů, prostě barážky, šípů na nepřátele. Píšou nám tady, že pokud si vybereme tenhle ten skill tree, tak nám může zdvíhat rychlost pohybu, poškozovat elitky, zpomalovat nepřátele, zvyšovat critical strike damage, aplikovat vulnerabilitu a zvyšovat crowd control duration. Tak, co tady máme? Core skill, wire trap, což teda je, že on umístí nějakou past, která se spustí, nebo která je jakoby aktivní po 0,8 vteřinách a když nepřátel stoupí do nějaké zase range té pasti, tak exploduje za 80% fyzického poškození a zastaví ho na dvě vteřiny. Můžeme si k tomu vybrat korpasivku, buď to piercing arrows, že ten Subu heavy shot. Zároveň teďka nyní pírsuje skrze nepřátele. A to jsem. Sorry, ještě jsem to tady trošku utekl. Basic útok je samozřejmě s lukem a je to tedy heavy shot a Subo střílí nějaký posílenější nepřítele, který udělá 80% fyzického poškození a má 30% šanci zastunovat. A tady teda k tomu, že ten Subův Heavy Shot nyní prostřeluje skrze nepřátele, takže to může aplikovat na několik cílů zároveň. Potom si můžeme vybrat místo toho Ready at Hand, že poškozování elitek vám dá 20% zvýšeného rychlost pohybu na dvě vteřiny, pokud je Subo někde blízko nás. Takže my jako hráči jsme rychlejší. Co se týká ikonického skillu, tak tady Coverfire, že Subo čaržuje nespočetný vlny jakoby šípů, potom je vystřelí na naší pozici a uděluje to 4, 140 fyzického poškození, zpomaluje to nepřátelé o 50% na 4 vteřiny a k tomu si můžeme vybrat ikonickou pasivku buď to pincushion, že subu v cover fire zároveň taky imobilizuje nepřátelé na 2 vteřiny, takže se můžou útočit, ale nemůžou se hýbat, a nebo tenhle ten opening fire, že uděluje my jako hráč o 25% zvýšený critical strike damage do nepřátel, který jsou zpomalený tímhletím jeho cover firem. Nebo si můžeme vybrat ikonický skill Trip Mines, kdy my tady máme, že Subo vlastně rozmístí tři explozivní pasti, která každá je aktivní za jednu vteřinu a když nepřítel zase stoupí do té pasti, tak to exploduje za 300% fyzického poškození a srazí ho to na zem na 1,5 vteřiny. A k tomu ikonický pasivky Loaded Munitions, že subovi uh, wiretrapy a tripminy inflikují vulnerabilitu, a nebo tenhle ten mastermind, že subovi uh, vlastně wiretrapy a tripminy zároveň jsou větší o 60% a my a subo máme o 15% větší crowd control duration. Takže ty vlastně naše stuny a tak dále na monstra trvají vlastně díl. Potom tady k tomu máme subův Molotov skill 3, takže to je ten jeho zase druhý. A k tomu tady máme teda na výběr Molotov, že on háže nějaký zápalný teda Molotov, který způsobuje 10% fyzického poškození, zastaví nepřátele na jednu vteřinu, předtím než explodují do ohňu, takže jakoby s planou a na pět vteřin nepřátelé během nějakého území tak opakovaně berou 36% hořícího poškození po dobu tří vteřin. Tohle to nám změní zbraň na krozbou, takže na kuši a jeho základní útok je salvo a subo zase vystřelí pět nějakých šipek, který trefují nepřátelé a každá udělá 30% fyzického poškození a tam finální šipka exploduje a zpomalí nepřátelé o 50% na dvě vteřiny. Co se týká korpasivek, tak tady je Scorch Earth Subův počáteční molotov eh, exploze, takže ta první exploze toho molotovu způsobí o 30% zvýšený poškození overtime takže to hoření po dobu 3 vteřin. A nebo tady shared drink, že když subuv molotov exploduje, tak to má 50% šanci dropnout elixir pro nás. A potom tady zase na výběr ikonický skilly, buď to snipe, že subo čářuje do masivní, čářne prostě nějaký obrovský šíp, nebo obrovskou šipku, potom ji vystřelí a vpřed to udělá 300% fyzického poškození a srází to nepřátel na zem. K tomu jsou ikonické pasivky na výběr, že tady je ten Incendiary bolt, který o, způsobí, že mm, pokud ten jeho šíp trefí toho nepřítele, na který ho původně mířil, tak zároveň tam exploduje i Molotov. A nebo tenhle ten Ambusher, že máme o 20% zvýšený Lucky Chance proti nepřátelům, který jsou poškození tím jeho salvem. jo, Takže docela zajímavá věc. Uh, což může být hodně super, protože to salvuje tady tenhle ten vlastně basic útok. Potom je tady ikonický skill Explosive Charge, kdy se můžete podívat, že on vystřelí čtyři explosivní charge, který se zachycou na nepřátelích, každá exploduje po 6,5 vteřinách, udělou 60% fyzického poškození a ty explosivní charge detonují předčasně, pokud jejich cíl umře nebo vezme overpower damage, takže pokud do něj dáme overpower jako hráč. Co se týká ikonické pasivky, tak je tady Trail Seeker, což způsobuje, že naše aktivní kulony jsou redukovány o 0,5 vteřiny, když ty explozivní charge explodují. A ty explozivní čárže nyní se detonují jenom po 3 vteřinách, takže to je mnohem rychlejší. A potom je tady bargaining chips, což způsobuje, že ty cíle, které jsou nějakým způsobem označkovaný těma explozivníma chargema, že na nich jako vysí, tak berou o 2% zvýšený multiplikativní overpower damage za každou tu explozivní čárčku, takže teoreticky jich můžou až o 10%, pokud se nepletu tady, nebo ne, o 8, o 8, sorry. A každá ta explozivní čárčka může být detonována s nějakýma jakoby dodatečnýma 24 Nevím, jak je to, tady je to nějak špatně jako napsaný, jo, 2 až 4 overpower, overpowers before, before expiring, jakože, uh, asi, uh, hm. Nevím, že možná může vybouchnout jako dvakrát, když dáme nějaký overpower do něj, do toho cíle, možná něco takového. Tady nám k tomu ještě píšou tady nějaké základní věci, že hráči můžou rekrutovat primárního a sekundárního mercenary v tom jejich jakoby doupěti. Primární žoldák slouží jako hlavní combat companion, takže ten s váma chodí pořád, automaticky se připojí do vaší party, když hrajete solo. Když hrajete ve skupině, tak můžete mít jenom jednoho toho primárního mercenaryho a má ho jenom ten hlavní vůdce skupiny, alespoň takhle to bylo zatím jakoby propagovaný. Co se týká toho sekundárního, tak ten sekundární je, je referován jako reinforcement, takže jako posila a ten nabízí nějakou dodatečnou podporu po, pod jakoby specifickýma podmínkama, což je nazvaný jako opportunities neboli příležitosti, to potom si budete moct zvolit právě u toho sekundárního, že třeba když použiješ fireball u Swordsky, tak máš jakoby třeba šanci, že on tam najednou skočí ten třeba ten, jak se jmenoval, ten reheir, jo, s tím štítem a udělá ten štít třeba na tebou, nebo když dostaneš třeba stun, tak tam skočí a tak dále. Tam budou jakoby různé možnosti, různé varianty těch spelů, což zatím ještě tady vidíte, že nemáme jakoby úplně zřejmý. Ty příležitosti se můžou teda sestávat z různých situací, jakože třeba hráč použije specifický skill, nebo bude třeba crowd control, co jsem vám teďka říkal přesně, tohle to přidává další vrstvu nějaký hloubky do toho customizovatelného gameplay jakoby a umožňuje to hráčům prioritizovat různé abilitky a různé teda možnosti toho vybavení u toho primárního a sekundárního žoldáka. Takže víceméně chcete mít určitě jakoby minimálně dva ty žoldáky vždycky vylevlený na max, protože samozřejmě i ten jakoby sekundární může pro vás vždycky občas něco udělat. Potom je tady ten raport systém, takže ten mercenary report systém funguje podobně jako sezónní reputace, takže jako Season 5 Mother's Blessing System, a um, tady asi důležité je prostě říct, že jim to vlastně umožňuje různé upgrady těm žoldákům, když to vlastně děláme, skill pointy, rewardy a zlepšený bartering options, což znamená, že vlastně nám potom prodávají lepší věci, to, co jsem vám vlastně popisoval. Vidíte, že tady je ta tabule, ta tabule funguje opravdu hodně podobně jako právě v rámci té reputační tabule. Ty první čtyři úrovně vám dají ty skill pointy, které si můžete rozdělovat právě v rámci toho stromu, buď to jednoho nebo druhého. Potom vám to tady dává ty pelmarky, což se používá za to nakupování předmětů v rámci právě. Uh, těch jejich obchodů, který mají. No a potom jsou tady třeba takovýhle různý upgrady, že třeba máš o 10% víc těch pale z různých aktivit a že třeba pasivka stakuje se s mark of hunter, bartering upgrade a tak dále. Bude tam určitě jakoby zase spousta věcí, které se musí nějakým způsobem odkrýt. Jo, jsou tam potom i nějaký upgrady, že třeba právě si můžeš jakoby zvolit, co ten uh, konkrétní jakoby žoldák víc prodává a tak dále. Tady jenom teďka vidíme teda ještě ten bartering, což vidíte, že opravdu můžete otevřít každého toho žoldáka a vidíte, že teda nakupujete za pelmarky a je to získávaný za raport a dokončování různých aktivit. Mimochodem, když vy dokončíte všech těch 10 úrovní toho raportu, tak můžete tu poslední úroveň dělat pořád dokola a dává vám to ty pelmarky, jo? Nedává vám to tenhle tu odměnu, ale ty pelmarky pořád dokola. Takže to opravdu funguje velice stejně jako ten uh, systém té reputace. Potom tady teda vidíte, že opravdu můžete nakupovat, můžete to dokonce jakoby restokovat, takže to můžete protáčet za jiný ty možnosti a se samozřejmě to vypadá, že to je víceméně jako náhodný ty itemy, ale třeba už to jako uh, vidíte aspoň nějaký aspekt, to vypadá na legendárních itemech dostanete. Nebo tady můžete nakupovat nějaký lepší, vidíte jakoby materiály. Takže nemusí to být úplně špatný, jak jsem říkal, mělo by to potom mít ještě jako ovlivňovat, co oni vám vlastně nabízí a nenabízí. A opravdu je jako fakt sranda, že získat ty ancestrální itemy bude podle mě jakoby, jakoby, hodně těžký, no, než se do toho dostane. Nebude to tak rychlý, jako třeba teďka v té páté sezóně. No a píšou nám tady, že ještě se samozřejmě musíme dozvědět více informací o těch mercenariích, že mají nějaký unikátní skilly a to pravděpodobně potom bude referovat třeba k té Valiance toho, toho, uh, toho Reheira. Ty názvy těch týpků jsou fakt složitý. Každopádně vidíte, že tady opravdu jsou nějaký třeba Valiance, kterými ještě nevíme přesně, jak funguje, jak se bude trigrovat a tak dále. Takže k tomu se ještě určitě někdy vrátíme. Já osobně, pokud chcete slyšet nějaký můj názor, uh, hele, přijdeme, že hodně těch skillů je podobných. Nevidím tam úplně nějak jako velkou výhodu mezi vybráním jednoho a druhého. Možná je to teďka takové, jako, že ještě jsem si to nebošahal, ale doufal jsem, že to fakt budou jako zajímavější skily, dejme tomu. Že všechny tak víceméně jako srážejí na zem nepřátelé, jo, fyzické poškození skoro všechny, že bych si tak trošku jako dokázal představit trošku větší variabilitu, ale hele, jsme na začátku, ty želudáky pravděpodobně budou přidávat, pravděpodobně to budou balancovat, pravděpodobně k tomu budou nějaký třeba novinky, které ještě nám vůbec neoznámili, takže zatím to neberte nějak jako blbě. Jenom říkám, první pocit, když to takhle čtu, působí to, že to nemá úplně velkou variabilitu a trošku mě mrzí ten equipment upřímně, to jsem miloval v dvojkách, prostě bylo to dobrá funkce. A, ale zase tady třeba bude větší variabilita v těch kouzlech, takže to je zase určitě lepší, že si můžeš jakoby víc vybrat, co ten žoldák dělá. Hele, takhle to necháme, ať se zbytečně uh, neto nepřetahujeme, dejte mi like, pokud se vám video líbilo, budu vám moc děčný, když podpoříte tenhle ten kanál jakoukoliv formou, lajko like se, komentář se, super, díky sdílení, odběry, budu moc rád, že se mrknete na členství, protože člení tady mají různé výhody právě, jako třeba videa s předstihem, můžete mrknout taky na naše sponzory, Xona z Bohemia, domlouváme další soutěže, takže že se nebojte, bude možná i nějaká akcička brzo, takže máte si zase na co těšit. Já se těším na dalšího videa, vy se mějte skvěle a čego?